Pero si hay compás. Je jsem vás, ty vole. Ty jsi otevřel dveře? Uj. Máte kváknu, když jedu ven, ty já jsem se málem. Za tebou. Je tady? To je pryč. Je pořád asi čárně. Jo jo, ani nic není. Pojďme, pojďme. My pojďme, jdete dál jo, jakoby k severním kasárnám. Jo, vidím vás. Káním bestu. Tady někdo možná bude, ty jo. Jdu ze zadu, jdu ty stavu. Hele, jsou zavřený dveře, ty jo, tam bude někdo číhat. V tom baráku, jo? Okay. V tom maskáču jenom. Mám se podívat do oken. Já už jsem na teďka. Já jdu z druhé strany, jo? Já zkusím, jestli nejsou zamčený. Jo, to seš ty tady, doufám. Blbý. Ne, ne, to si názor rozumím. Zamčený nejsou. Tam nevidím. Tak já to otevřu a vy se tam mrkněte, ne? Máte něco rychlého? No, hele, spíš ty, člověče. Stopni se co nejdál a na mise. Žeš. Teď. Zavírám dveře. Jdu nahoru. Zamknu to. Ještě pravá strana horní místnosti zbývá. Kde tu není? A já mám svoji vestu. O, paráda. Už jsem zase fešák. Něco sem běží po runway, nevidím co to je, STZ nebo survák, vypadá to možná na surváka. Sever jich. Pašny. Pašny. Je tam Z. Jo, jo, je, tam... je venku, venku, venku. Kde? Ale zdraví nás, no, před tím vězením. Ale máme zamknuto, jo, takže... Je friendly, ale zastřelil bych ho hned. Řekni, ať jde pryč. Střílí Zedy. On má 22 podle zvuku, takže... Odemykám, jo. Kde je? Bude vlevo někde, viď? Jo. Chodem všechno. On to říct? Jo. Já se přepnu jenom. Jako psa. Jo. Double tap. Hajzli! Jsem mám zlomení, potřebu pomoc odvázat. Nemám bohužel to... Morfín. Má hezkou sekeru hajzla, hezká sklak hezký. Jo, ty zrovna střelil, ten je na tu tálku, jako. Náboje si pojď přebrat. Z toho šrotu, vole. První jsem minul, že jo. Já jsem viděl, že za někým ten Z běží, ty vole. Jo, správně. Čecko, ty vole, čím za to vzal, to byla atomovka. Jediný co zbylo, co je funkční, tyhle, jsou po něm boty a puška, vole. Jo, tady ten u toho zombíka, ten má náboj rovnou se. Já jsem se od toho druhého vzal s dovolením do toho, do Winchestera. Spomínu zbytečný. Náboje do Mosina? No, jasně. Já jsem tady v boudičce, ne, jestli mě zastřelte, mám teďka vole. Vidím tě, vidím tě. Já jsem v prvním patře dole a koukám, jestli... Nezbyly jim nějaký bandáž, já zase nemám nic. Já ti dám ještě jedny. Já jsem
Můžu ti rád 25%, no. Ne, čekaj, já si, teďka si dávám tlahu, protože mám frakturu. Měl jsem střílel od boku na ten metr, ty vole, protože jsem se nemohl zastavit, jak jsem to zmáčku první šla mimo. Já myslel, že jsem ještě stihnul jednu z mozina do hlavy. Ale máte všichni bagl? V pořádku? Jo. Ale mě ta fraktura nezmizela, nevím, jo, teď zmizela. Ale nemám žrádlo pití, nic už, ty vole, jsem všechno slyšel, co jsem se z toho probral. Ti dám tu, tady je sušený kop přede mnou. A já mám plechovky, kdyby ses nechtěl sušit. Ale nahoře je bagl, jo, opakuju. Já tu pro něj. Ale ten je barevný, jo. No, lepší než nula, že jo. Do SKSka nikdo nechcete, jo? Náboje. Nechceš zombu. Vystřel po mně. Modrý baťov mám, modrý baťov. A kde je? Venku z vězení. Tím ho. Jsi mrtvej? Jo. Ale teď furt střílíš. To jsem já, vole. Aha, dobře. Já tam hajzl, vole. To možný. Tady je, tady je, tady je. Je ze mnou, sleduje mě. Ježiš, to je pomalý ten Mosin. Jdi z druhé strany, Duby. Běží ti tam, z druhé strany. Já toho hejzla jsem ztratil, ty vole. Já běží k tý hasičárně. Slyšu kvotu, jo? Jo, a on je někde, běží zpátky k tomu svému kámošovi. Kam? K tomu baráku. Jo, je tam. Kde je? Před bránou toho objektu. Stav na chvíli hovado. Kde je? Kam jde? Je před dveřma pořád. Běžím tam, jsem u něj, někde tady. Tady vezme, jak se to stalo, někde tam musí být. Co? Jo. Je tam ten kámoš? Jo. Je tady v boudě, vedle mě, tady v té boudě. Jo, v té boudě vidím, ano, to jsem já, Duby, jo. Pacha, otevřu. Krásný. Mrtvej. Ta brokáda má něco do sebe. Kurva, vole. Dva jsou tady. No. To byl zombo ten druhej, vole. Aha. Někdo přebyl, tyjo. Zachraňte mi prosím toho růžovýho. Aha, on umřel až teďkon totiž. Kde se vysponoval zombo? Please wait, dude.
Ještě jednou? Please wait, ještě nevím. Ještě please wait. Jo, ano, tohle je zombo, podle těch věcí, co jsem tu našel.